Ahoj děti, dnes budeme procvičovat slovíčka z té lekce. Poslední lekce, která se jmenuje, kdo si vzpomíná, jak se jmenuje ta poslední lekce? Summertime. Summertime. What does it mean, summertime? Letní čas. Open your activity book. Page 67. 67. Take your scissors and cut these pictures. Tak, nejdřív si to vystřihněte a až budete mít, tak přijďte tady za mnou. Stopněte si to, udělejte to a přijďte sem. Tak, máte vystřiženo. Rozložte si před sebe obrázky. Nejdřív se dívejte. What's this? It's a t-shirt. What's this? It's a dress. Shorts. Shoes. Sandals. A sun hat. Tak já teď budu ukazovat a vy budete říkat, co to je. What is it or what are they? A dress. What are they? Sandals. Shoes. Hat or sun hat. Sun hat. Shorts. A t-shirt. Teď už si nachystejte ty kartičky a já vždycky řeknu to slovíčko a vy ukážete tu kartičku přímo takhle, jestli se zhodneme. OK. A dress. A dress. Opakujte vždycky po mně to slovíčko. A dress. Shoes. Shoes. A sun hat. Sun hat. Shorts. Shorts. Trainers. Trainers. Tak můžeme jednak říkat shoes jako boty nebo tenisky. Trainers. Trainers. A t-shirt. A t-shirt. Sandals. Sandals. Tak a teď si to otočte písmenky nahoru a já zase budu říkat a vy budete ukazovat. Shorts. Shorts. Najdi si. Shorts. Už ukazují. Shorts. Když se otočí z druhé strany. Shorts. A t-shirt. A t-shirt. T-shirt. Trainers. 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 Pořád opakujte slovíčka se mnou. A sun hat. A sun hat. A sun hat. A dress. A dress. A dress. Sandals. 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 Sandals.
Teď si společně ta slovíčka ještě jednou připomeneme, přečteme. A dress. Repeat after me. A dress. A dress. A t-shirt. A t-shirt. Shorts. Shorts. A sun hat. A sun hat. A sun hat. Trainers. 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 Sandals. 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 Tak, já teď budu říkat. A vy můžete si tak jakoby třeba na tu obrazovku trošku ukazovat. Nedotýkat se jí, ať si nezničíte, ale můžete na ní ukazovat. Trainers. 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 Otočíme si. A dress. A dress. A dress. Sandals. Sandals. Vždycky opakujte po mně. A sun hat. A sun hat. A sun hat. A t-shirt. A t-shirt. A t-shirt. Shorts. Shorts. A tady zůstalo. Have a nice day. Bye bye.